Pokoj vám, je tady další díl našeho podcastu, který opět bude plný otázek a odpovědí a jehož název je Tvé slovo mi odpoví. Tentokrát se při našem povídání nad Biblií setkáváme již po čtvrté a opět s námi můžete poznávat, jak výjimečná je Bible a můžete s námi studovat její poselství. V minulém díle jsme mluvili o tom, co znamená Boží sláva. Zabývali jsme se otázkou, jestli Bůh posílá pouze vyvolené lidi. Mluvili jsme také, jak se chovat při předávání evangelia a co znamená ten fakt, že nás osvěcuje pravé světlo, a nebo co znamená být světlem světa. A dnes budeme pokračovat opět v otázkách, které jsou inspirované prologem z Janova evangelia, a můžu na začátek přečíst Janovo evangelium, 1. kapitola od 10. do 13. verše. Tady se píše: Na světě byl, svět skrze něj povstal, ale svět ho nepoznal. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijali. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi. Ti se nenarodili jen jako se rodí lidé, jako děti pozemských otců, nýbrž se narodili z Boha. Na světě byl, svět skrze něj povstal a svět ho nepoznal. To jsme četli v tom 10. verši. A svět nepoznal a ani nepřijal Božího syna, když byl zde na zemi, když byl v lidském těle. A proto si jako lidstvo neseme úděl stvoření, které zavrhlo svého stvořitele. A moje první otázka bude dnes směřovat, nebo moje první otázka je dnes, jak je možné, že farizeové, i přesto, že viděli na vlastní oči všechny ty zázraky, které Ježíš činil, jak je možné, že i přesto, co bylo pro každého znalce zákona naprosto zřejmé, tak dokázali všechny tyto skutečnosti ignorovat a mohli být tak zaslepeni. Teď si čet nějakou pasáž biblickou, tak já zkusím ještě navázat zase jinou pasáží z Janova evangelia v 8. kapitole. A Ježíš říká: Já mluvím pravdu a proto mi nevěříte. Kdo z vás mě usvědčí z hříchu? Mluvím-li pravdu, proč mi nevěříte? Kdo je z Boha, slyší Boží řeč. Vy proto neslyšíte, že z Boha nejste. A potom ještě ve Skutcích apoštolů ve 13. kapitole, tam zase apoštol Pavel pro změnu, ale skrze Ducha svatého, ne jenom on sám, ale jako skrze Ducha svatého říká: Vám Židům mělo být slovo Boží zvěstováno nejprve, protože odmítáte a tak sami sebe odsuzujete k ztrátě věčného života, obracíme se k pohanům. Takže je tam nějak jako daný, proč nemůžou jako to přijmout, protože nesnáší pravdu. Rozum jako člověk může pochopit, že nesnesou pravdu. To hebrejské jako slovo farizeus v hebrejštině perušín, oddělený. Někdo, kdo je oddělený, někdo, proto oni sami sebe nazývali svatí, oddělení pro Boha a oddělení od lidí. A oni dodržovali 248 přikázání a 465 zákazů. Po celý život od narození, protože když byli obřezáni 8. dne, tak to byl jako závazek, že po celý život budou dodržovat určitá přikázání a pravidla. Od narození až do hrobu dodržovali tyto přikázání a tyto zákazy. A pro každý den měli vytvořená pravidla, od narození, od kolébky až do smrti. A také apoštol Pavel, on tak žil. Proto řekl, jestliže se něco týká židovství a já jsem jako farizeus, ne? Ale poznal jsem Krista. Takže apoštol Pavel velice dobře věděl, co to je jako za způsob života, způsob uvažování a způsob, jakým se je člověk schopný dívat na Boha. Ale on tak žil, než poznal Ježíše. A když poznal Ježíše, tak poznal, že takový život je absolutně jako k ničemu, zbytečný a marný. Ale přijmul Ježíše a pravda ho osvobodila. Tam v té 8. kapitole toho evangelia Janovo od 30. verše do
44 a 47. To je zajímavá jako kapitola, protože na začátku je tam řečeno Židé, kteří mu uvěřili. Na začátku té kapitoly. A když pokračujeme skrz tu kapitolu a dojdeme až na konec, tak je tam řečeno, vy vůbec nevěříte. V té samé kapitole. A těm samým lidem je to řečeno. A o těch samých lidech. Vy nevěříte. Proč? No protože váš otec je ďábel. Ve smyslu něco jako vy, kteří všechno chápete, všechno dodržujete, máte ten život postavený prostě na všech těch pravidlech, ne, každodenních, po minutě, hodině, za hodinou, prostě všechno to takovým způsobem máte postavený a najednou nechápete jako nic a nemůžete to snést, protože oni to nemohli snést. Je to prostě přivádělo do absolutního jako agresivního chování, do agrese. Ale proč? A Ježíš řekl, protože nejste věřící a nejste z Boha. Ale ta kapitola začíná Židé, kteří mu uvěřili. A on tam mluví k těm Židům, kteří mu uvěřili a na konci jim říká, vy jste z ďábla. Proto nejste schopni jako snést moje slovo, slyšet moje slovo. No a tihle zbožní Židé v 59. verši končí tím, čím končili vždycky, když je Ježíš konfrontoval, a to bylo čím. Tihle zbožní věřící Židé, tak jak sami oni sebe nazývali, vždycky končili tím, že chtěli Ježíše kamenovat. Protože nemohli snést jeho slovo, nemohli snést pravdu. Nebo se jim nehodila. No tak ji nemohli snést, protože se jim nehodila, nebo nehodila, nemůžu ji snést, protože se mi nehodí, nebo nehodí se mi a proto ji nemohu snést. Rozumíš, prostě nemůžu to snést, protože není z pravdy, nesnese pravdu, nesnese Boha. Ježíš řekl, otec je pravdivý a já jenom mluvím to, co otec řekl. Takže ho chtěli kamenovat, no to byl jejich zvyk. Pokaždé, když Ježíš je konfrontoval, vždycky ho na konci chtěli kamenovat. Samozřejmě, že tam není napsáno, hned na začátku ho chtěli kamenovat a potom k ním Ježíš mluvil. Muselo to projít tím procesem usvědčování z hříchu, to Duch Svatý dělá. A na konci ho chtěli kamenovat. Ale nemohli, je tam napsáno, ještě nepřišel jeho čas, protože to je v Božích rukou. Protože nepřišel čas čeho? Aby se mohli Ježíše zbavit. Protože Ježíš přišel, aby vykonal svoji práci. Zmařil skutky ďáblovi. Takže jestliže teď by ho ďáblovo děti ukamenovali, ďáblovo skutky by nebyly zmařeny, jenže ďáblovo skutky budou zmařeny na 100%, protože Bůh si to pohlídá. A oni tam také mluví o Abrahamovi, ne? Tu kapitolu vám doporučuji, abyste si ji přečetli a nějakým způsobem prostudovali a dívali se na ní. Oni říkají, náš otec je Abraham, ale jak je Abraham nazvan v Bibli? Otcem víry. A oni sami sebe nazývají jeho potomky. Jenže nakonec se ukáže, že jeho dětmi nejsou. Proč? Že nemají žádnou víru. Abraham měl víru a Ježíš říká, on viděl jako můj den, spatřil jej a zajásal. A oni se hlásili k Abrahamovi jako jeho potomci, ale nebyli jeho potomci ve víře. Oni žádnou víru, která je uvnitř ducha člověka, oni ji neměli, nemají. Tenhle druh lidí neměli, nemají, nebudou mít. Jako nějaké biologické dědičné vlastnosti to mají potomci Abrahama. Co se týká biologických vlastností. Ale Ježíš řekl, že Ježíš všechno správně vidí a všechno pojmenuje správně. Protože on je slovo Boží, které vyšlo od Boha a slovo se stalo tělem. Tak Ježíš řekl, tělo samo nic neznamená, co dává život je duch. Protože biologicky oni byli potomky Abrahama. A co se týká víry a ducha člověka, neměli s Bohem nic společného a Ježíš řekl, vy nejste potomci Abrahama, protože Abraham by se radoval. Potomci Abrahama by se radovali, že mě vidí. A vy mě nenávidíte. A tam je ten propastný rozdíl. A proto nemůžou jako milovat Ježíše, protože nejsou dětmi Abrahama a neradují se. A nejsou tedy ani božími dětmi. Jsou boží otroci, byli povoláni k boží službě,
Jenže problém je, že byli nevěrní, líní a zlí. Byli povoláni, aby sloužili Bohu. Dokonce nějakou dobu sloužili Bohu. Ale byli nevěrní, líní, zlí, stejně jako jejich otec. Ten padlý anděl, ďábel, Satan a ďábel a dávný had, byl stvořen jako boží služebník. Ale co byl jeho problém? Pýcha a také byl nevěrný, líný a zlý. Takže tímhle způsobem Ježíš mluvil s těmito farizeji a oni, když byli odhaleni, a to tam neustále čteme znovu a znovu, dokud nebyli odhaleni, snažili se dělat věci tak, aby vypadali, jak jsou svatí, jak jsou morálně na výši, jak jsou inteligentní, jak jsou potřební. A pokaždé, ale když byli odhaleni, že takoví nejsou, neuměli nic jiného, než zabít toho, kdo jim stojí v cestě. Vždycky. Odstranit překážku. Odstraňovali proroky. Ježíš to řekl, vaši otcové zabíjeli proroky. Kdyby mohli, zabíjeli by je i dneska. Ale dnes těm prorokům, kteří už mlčí, staví pomínky. Vy jste úplně stejní. Zabít, zlikvidovat. Dokud jsem neodhalený, tvářím se nějak. Protože z toho profituju, samozřejmě. Z toho žiju, z toho profituju. Nejsem schopný dělat nějakou jako sebereflexi, pokání. Nejsem. Ale jakmile mě někdo odhalí, zničit, zabít za každou cenu, zlikvidovat. Takže strom se pozná po ovoci, ale kdy je ovoce na stromě? Na konci procesu, ne na začátku. Takže na začátku se tvářili jako hezký strom. Židé, kteří mu uvěřili. Během procesu se ukazovalo, ona to nebude zas tak pěkný. A na konci se ukázalo, to je absolutně k ničemu. Na konci procesu se ukazují všechny věci před boží tváří. Ale Ježíš je vytáhl do toho, aby se nemohli skrýt. On nemůže je nechat na věky, ať si tam jsou. Jako. Ani ďábel nezůstane na věky jako spokojeně a bude jako velký šéf řídit tady část vesmíru. To ne, Bůh ho vytáhne a na konci procesu ho uvrhne do hořícího jezera tam, kam patří. A nazve věci pravými jmény. Napadá mě další otázka. V Bibli se několikrát píše, že Bůh zaslepil jejich oči, nebo že zatvrdil něčí srdce vzdorem, aby ho ten dotyčný nemohl poznat, aby neměl šanci ho poznat. A já bych se chtěl zeptat, jestli mohou být skutečně někteří lidé zaslepeni a zatvrzeni až do té míry, že by mohli zůstat absolutně bez šance, aby mohli Boha poznat. Tak zase trochu se opřeme o Bibli. 2. Korinským. Je-li přesto naše evangelium zahaleno, je zahaleno těm, kteří spějí k záhubě. Bůh tohoto světa oslepil jejich nevěřící mysl, aby jim nevzešlo světlo evangelia slávy Kristovi. Slávy toho, který je obrazem božím. No a potom člověk přemýšlí, no Bůh je oslepil a pak je za to ničí, nebo pak jim to vyčítá. No ale když opravdu čteme a snažíme se porozumět a jako ve víře v boží spravedlnost a ne ve svoji vlastní spravedlnost, samospravedlnost, můžeme porozumět tomu, proč se to děje a proč to tak je. Bůh oslepil jejich nevěřící mysl, za prvé. Ne, Bůh oslepil jejich věřící mysl, takže chudáci nemůžou dělat nic. Protože Bůh je tak zlý a oni chtěli tak věřit a věřili, ale on je úplně zlikvidoval. V žádném případě. Oslepil jejich nevěřící mysl. Jinými slovy, nevěřící mysl, nekající mysl, zpupná, arrogantní mysl, zatvrzelá mysl. A takovou mysl Bůh jednoho dne oslepí. A čím? To jsme měli odpovědi už předtím. Pravdou a světlem. A potom Janovo evangelium, 3. kapitola. Soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět. Takže v čem je soud? Že Bůh přišel likvidovat lidi? Ne, světlo přišlo na svět. Bůh je světlo a světlo přišlo na svět. Ale lidé si zamilovali více tmu než světlo. Protože jejich skutky byly zlé. Jaké byly jejich skutky? Takový dobrý a Bůh je úplně jako se rozhodl, že zničí a oni tak chtěli věřit Boha a on
On je taky jako taková svině, on je tak jako likviduje. A my ho nenávidíme. A to má člověk v sobě, ale všechno tady to. A vždycky se to začne nějakým způsobem projevovat. Každý z nás to ví. I my sami můžeme mít tuhle zkušenost prostě. A máme. A když už to člověk nemůže na někoho svést, tak to svádí na Boha. A když to nemůže jako unést už, tak se začne projevovat prostě. No. Tak začne to prostě dělat. Teď jako sedíme nějak v klidu a kdyby na nás najednou ze všech stran přišly nějaký jako tlaky, tak se můžeme klidně takhle projevit zřejmě. A to je jenom boží milost, že jako ne. Takže jejich skutky byly zlé. Čí skutky byly zlé? Boží skutky jsou zlé a proto likviduje tyto dobré jako lidi. No to není pravda přece. Jejich skutky byly zlé. Neboť každý, kdo dělá něco špatného, nenávidí světlo a nepřichází k světlu, aby jeho skutky nevyšly najevo. Takže proč byli oslepení? Dělali špatné, zlé věci pořád dokola. To je jedno, jestli si to člověk uvědomuje nebo ne. Já už si ani neuvědomuji, že to je zlé. Tak to zlé není. Co to je? Jako za blbosti. Protože ty už si to neuvědomuješ, tak je to dobré, nebo vrah zabíjí lidi a ani mu nedojde, že to je špatné, tak je to snad dobré. Většinou si to nějak ospravedlňují, že to dělá každý, že samozřejmě, to všude kolem. Protože ví, že ne. Ale do jisté míry, než úplně otupí. A potom co ale s někým, kdo už je úplně otupělej? Co jako? Co ještě s ním Bůh bude dělat? Takže nepřichází k světlu, aby jeho skutky nevyšly najevo. Kam nepřijde? Nepřijde k božímu soudu. Nepřijde k Bohu, nepřijde ke světlu, protože jeho skutky jsou ve tmě. Kdo však činí pravdu, přichází k světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Prostě přijde. Pokoří se, uvědomí si to z něj nedělá nějakého hodného, lepšího člověka, prostě jenom přijde. Skrze uvědomění, lítost, biblické slovo pokání. To slovo, které dneska lidi neradi slyší a úplně jim to trhá uši. Jak je to jako odporný a jak to zní prostě jako archaicky, ale to je to slovo. A přestává se kázat o pokání jako v poslední době jako? Vůbec, jako že není potřeba nic. A tak se zdeformuje jako srdce a mysl člověka, že to slovo ti přijde jako divný, odporný, archaický, nesmyslný. Protože skrze to by si mohl právě přijít k Bohu a to ďábel nechce dovolit v žádném případě. Ale ty nejsi jeho oběť. Ty jsi spolupracovník. Rozumíš? Jako, jestliže ty to jako s ním hraješ, ty jsi spolupracovník. Ďáblovo děti byly jeho děti proč? Protože nechtěli. Protože chtěli. Mohli být božími dětmi. Je to tak? Ne, no ale my jsme ďáblovo děti, co máme to asi tak dělat? My musíme takhle jednat. Můžeš být boží dítě. No ale to já to nechci, jako na tom nerozumím. To je právě ono. Nerozumět, nechápat, nepřijímat, vztekat se a jít si prostě dát tou cestou, která vede do té záhuby. Takže jak oslepil Bůh jako jejich oči? Aktivně působil, aby člověk nemohl uvěřit. Bůh působí, aby člověk nemohl uvěřit. Bůh působí všechno, aby člověk mohl uvěřit. Takže aktivně oslepoval jejich oči v žádném případě. Jenom přestal nějakým způsobem jako jejich hříchy tolerovat, přikrývat. Protože Bůh nemůže tolerovat hřích. Chce vytáhnout hříšníka z hříchu, ale nemůže tolerovat ten hřích. Jako, tak budeme dělat, že tam ten hřích není. Nechám to být. To Bůh nemůže udělat. Na věky to nemůže, protože Bůh na věky nenávidí hřích a absolutně hřích musí zmizet, zlikvidovat. Ale zároveň Bůh vyžaduje od člověka, aby člověk uvěřil, takže on to chce. A dělá proto všechny ty věci. A žádný člověk není pod mocí hříchů natolik, aby nemohl uvěřit. Proto je Bůh spravedlivý. Žádný člověk není pod mocí hříchu, aby nemohl uvěřit. Může. To slovo může je důležité. To, že to není, nebo že nechce, nebo že to prostě jako nakonec jde všechno jinam, to neznamená, že nemůže. Může. Jinak by Bůh nebyl spravedlivý. Je to vlastně o tom rozhodnutí toho člověka, jestli to dobře chápu. Ano. Spíš ještě o rozhodnutí ducha, protože mentálně někdy taky je to jako problém, ne? To taky, no. Nebo jako malí dětí, nebo rozumíš, tam jako ten mentální problém jako nemusí jako být jako, že člověk je mentálně třeba, že není na úrovni něčeho, ale i malí děti mentálně něco není mentálně schopný uchopit, ale duch je schopný uchopit všechno. Bůh soudí ducha člověka spravedlivě. Duch člověka je schopný to uchopit.
ale člověk se vzpírá, ten duch se vzpírá, nenávidí jako to boží slovo a to je ale jeho vlastní vnitřní osobní postoj. Proto ho Bůh za to může soudit, protože to je jeho vlastní vnitřní osobní postoj. Takže co se týká jako víry v Ježíše, to musí člověk sám osobně každý přicházet k Ježíši tímto způsobem. To je podstatná věc. Jako jestliže je ďábel něčí otec, ten otec nemá žádný problém likvidovat svoje děti. Vy to víte, že i v tomhle světě existují lidé, kteří nemají problém svoje děti trápit, týrat, je to tak? Zabít. Je to tak? Je to tak, no. A to je co jako za rodiče? A tenhle ďábel, on nemá problém týrat, trápit, zabít věčného ducha člověka. Nejenom jako, že jednoho dne to všechno skončí a nic není. Věčného ducha člověka nemá problém trápit, týrat a chtít, aby byl společně s ním v Hořícím jezeře. No to je tatínek jako vyšitej. Toho Bůh ho má nechat? Bez trestu? Nebo? A toho, kdo mu patří, kdo se chová stejným způsobem šablonovitě, to Bůh má nechat? To nikdy nenechá. Protože Bůh je spravedlivý, Bůh je láska, Bůh je náš otec, který nás miluje na věky našeho ducha. V Ježíši Kristu. Četli jsme, že přišel do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijali. Tím, že lidé odmítají Boha, se vlastně dostávají do nějaké bezvýchodné situace, do pozice, která vede do marnosti a do věčného zatracení. A když ještě k tomu vezmeme v potaz, že žijí v prostředí, které je nasáklé ateismem a mezi lidmi, které jsou nepřátelští vůči Bohu, vůči božím záležitostem, tak jejich srdce stále zůstává plné temnoty a plné hříchů. A mám další otázku. Když Boha nepřijímáme, když odmítáme evangelium jako nevěřící, spíráme se tak božímu záměru, který měl Bůh pro nás život? Odmítat evangelium, to neznamená jenom tak odmítat nějaké slovo. Jako slovo, které tady je a potom zmizí a slovo, které jako víte. Odmítat evangelium ve své podstatě znamená odmítat Ježíše. Odmítat Ježíše. A neuznávat, že on je Boží syn. To je jako neuznávám, že Bůh je Bůh, že Bůh všechno stvořil, nebudu uznávat nic, co se týká jako Božího slova, protože tomu nevěřím, že to je Bůh. A to jako nikde nekončí a Bůh to nebude nechávat do nekonečna tyhle věci. Bůh chce, aby všichni v životě věčném oslavovali jeho jméno. Skrze syna. Ti, kdo se tomu zpronevěří, aktivně, zlým, agresivním, hnusným způsobem, nejde to změnit, jsou takový na věky, budou v Hořícím jezeře. To jsou jenom tady ty možnosti. Člověk nikdy na to nechce přistoupit, vždycky hledá něco úplně jiného. I křesťané samozřejmě pořád hledají něco jiného. Samozřejmě, protože jako za prvé se asi bojí žít věčný život a za druhé se bojí být v Hořícím jezeře. Nejradši ze všeho by, aby už nebylo nic, ale i toho se bojí. No tak co vlastně chcete? Rozumíš, jo? No, jsou jenom dvě cesty. Nechci žít věčný život, protože se bojím. Nechci jít do Hořícího jezera, protože se bojím. Nechci, aby už nebylo nic, protože se bojím. Rozumíš? Co chci? Protože stejně to bude. Něco bude. No nebude nic, já to nechci. Ale bojím se toho, že nebude nic. Tady se ukáže, jak je člověk blázen. Každý člověk, jak je blázen. To, že člověk něčemu nevěří, to neznamená, že se to naplní potom. Jenom se ukazuje, jak člověk má porušenou prostě úplně svou podstatu. Proto odmítat evangelium je velký problém. A kdo neuznává syna, vlastně neuznává ani otce, je to tak? Já nevěřím v Ježíše, ale kdo ho poslal? A čí syn je Ježíš? A kdo je pravý Bůh? Jediný pravý Bůh. Nikdy nestvořený nikým, existující od věčnosti do věčnosti. No, to nevím jak, tak já to snad není možný. To se nikdy nikam nemůže člověk dostat. Samozřejmě, že to má právo přemýšlet. A taky dej pozor, co povídáš, aspoň. Když máš jako možnost. Neuznávat Ježíše znamená neuznávat Otce. A kdo odmítá evangelium,
tak Ježíš jako říká Ježíši, mě nezajímáš, mě to nezajímá, co říkáš. Já si budu dělat, co chci. Něco si třeba půjčím jako z tvýho slova, něco ne. Já si budu dělat, co chci, já tomu nevěřím. Já budu věřit, čemu já chci, anebo nebudu věřit vůbec, to taky je víra. Nevěřím vůbec, to je víra, když už teda jako chceme udělat nějakou pojmologii, ne? To je taky víra. Já nevěřím ničemu. No to je víra. Já věřím tomuhle. To je taky tvoje víra, ale to je velice blbá víra. To nemá nic společného s evangeliem. Jinými slovy, člověk říká Bohu, já jsem Bůh, já budu dělat, co chci. Ale proč to říká? Protože je v něm hřích, protože je hříšník a to on nechce uznat. A kdyby to uznal, tak ten hřích Bůh vezme, Ježíš by ho vzal na sebe a on by ty věci rozuměl a poznal. A i kdyby to přicházelo do jeho myšlenek, tak s tím dokáže bojovat. To je velký rozdíl. Já taky někdy mám jako paniku z věčnosti, protože mě zachvátí někdy jako panika a co a jak, jako protože a věčně a rozumíš, ale dokáže to člověk jinak se na to dívat, než když to nemá v sobě. Nevymyslí nějakou blbost. Víš, že ať je to jakkoliv, tak vždycky se potřebuje držet Ježíše, minimálně to. Ať už se bojí hořícího jezera nebo věčnosti, nebo toho, že nebude nic, takže to, že nebude nic, to můžeme dát pryč, protože bude. Rozumíš, už to můžeme rozdělit. Hořící jezero můžeme dát taky pryč, protože tam nepotřebujeme. Tak na co se máme zaměřit? Aby jsme teda byli ve věčnosti s Ježíšem. A ne pořád být rozpolcení, to je demonické myšlení, rozpolcený sám v sobě. Já nevím, jak to bude, co bude, tak rychle se jako stáhnu a začnu se přemýšlet něco jiného. A člověk stejně se nemůže zbavit toho, že nemůže nějak vystoupit z věčnosti, přestat existovat, zaniknout. Není to možné, nemůžeš přestat existovat. Není nic, jako jak by si mohl přestat existovat. To je důležité si to uvědomit. To je osvobození a potom se zaměřit na Ježíše. A proto je důležité jako neodmítat evangelium a Bůh to bere jako velikou drzost. To se vlastně neustále člověk spírá proti němu. Nemůže to tolerovat do nekonečna a nakonec jako ten, kdo takovým způsobem pořád v tom pokračuje, ďábel a jeho andělé, ty jsou neustále, permanentně, už se to nikdy nezmění, jsou jeho oponenti, chtějí ho zlikvidovat, jsou jeho oponenti, oni budou všichni v hořícím jezeře a také ti, kdo jim patří. Ďábel a jeho služebníci, říká Bible. Andělé, to je to, co Bible také překládá služebník. Takže ďábel a jeho služebníci. Oni to zjistí, co to je být v hořícím jezeře. Nebude jim to k ničemu, budou tam. Oni to určitě zjistí. Ale člověk, to je to, proč je nebezpečné odmítat evangelium. A proč to Bůh bere jako velice jako závažnou věc. Člověk to nemá zjišťovat, co je v hořícím jezeře. Protože jakmile to člověk jednou zjistí, tak je vlastně jako ďábel a jeho anděle. A jaká je tam ještě možnost jako z toho se dostat ven? Samozřejmě, že teď zase někdo řekne, to jsou blbosti, já to nebudu poslouchat, Bůh je láska. Co s tím jednou bude, až se otevřou jeho oči v hořícím jezeře? Co se stalo tomu bohatému muži? Jeho Bible ho nazývá jenom boháč. Otevřel oči v pekle, jak se tam píše. No. Otevřel je. Jenže kde? A co ještě mohl změnit? Tam, kde už bylo pozdě. Už nemohl změnit. Kde už nebyla šance na návrat. Dokonce Bible nezná jeho jméno. Byl jeden bohatý člověk. Ale u toho, který byl nesen do Abrahamovo náručí, můžeme teda použít takovou parafrázi jakoby do nebe, Bible jeho jméno zná. Lazar. Proč? Protože Bible ho považuje za člověka. Toho bohatého nemá jméno. Jen ďábel jeho anděle. Rozumíte správně? To je veliký problém odmítat evangelium. To může být tvůj veliký problém jednou. A všeobecně je to taky veliký problém. A proto Bůh řekl, když byl Ježíš pokřtěn v řece Jordánu a Duch svatý na něj sestoupil, co o něm řekl? Toto je můj milovaný syn. A toho? Toho jsem si vyvolil. Poslouchejte. To řekl potom učedníkům ještě dál nahoře, když byl Ježíš proměněn. Poslouchejte ho. Jestliže jeho neposloucháte, co máte společného s Bohem? Proto odmítat evangelium znamená odmítat Boha Otce. A Bůh Otec nebude do nekonečna snášet, že ho někdo odmítá. Proto apoštol Pavel napsal, člověče, kdo vlastně jsi, že si jako stavíš pořád proti Bohu. Rozumíš, jako kdo člověk vlastně je?
My vůbec nejsme schopni pochopit ani úplně nějaké elementární věci, ale řídíme v hlavě vesmír. Jako. Jenže ten vesmír je taky pomíjivej. I kdyby jsme ho řídili, tak je pomíjivej. A věčnost v žádném případě neřídíme. Co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, co člověku ani na mysl nepřišlo, to nepřipravil Bůh těm, kdo ho nemilují, ale těm, kdo ho milují. Ne těm, kdo odmítají evangelium, ale těm, kdo ho přijímají. To připravil Bůh těm. A tam potom ten strach nebude. Tady máme nějaký různé obavy, prostě vždycky. Měli je všichni tihle proroci, měli je všichni tihle apoštolové, měli je všichni učeníci Ježíše Krista. Ale šli skrz ně až do věčné slávy. Ještě tam nejsou, protože Bůh pro nás, kteří tohle ani nezakouší, připravil něco lepšího a půjdeme společně. Protože Kristovo tělo není rozdělené. A věčný život se žije jenom z Kristovo, jako v Kristově těle. Proto Bible říká, u Boha není ani muž, ani žena, ale všechno je Kristus. Není tam muž a žena jako takhle, jak je tady známe. Ale v Kristu. Všechno je v Kristu. Tak, mám další otázku. Mají nevěřící lidé při tom každodenním tlaku, který je na ně neustále vytvářen, při všech těch problémech, které mají v životě, mají ještě vůbec šanci, aby mohli poznat Boha? Nebo aby aspoň spatřili nějakou tu skutečnou cestu k němu? Někdy jsme mluvili o tom, že je potřeba číst starou i novou smlouvu. Že skrze slova nové smlouvy můžeme být spaseni. Ale je potřeba rozumět i tomu, proč existuje stará smlouva. Jako my nežijeme v naší historii, ale žijeme i skrze ní. Skrze ní jsme šli sem. Tady, kde jsme teď, skrze naši minulost. Proto je potřeba i starou smlouvu umět složit společně s novou jako jeden celek, jako jeden obraz. V Exodu, to je takzvaná kniha Vyjití, jakože Izrael vyšel z Egypta. Po mnoha letech egyptský král zemřel, ale Izraelci vzdychali a upěli v otročtině dál. Jejich volání o pomoc vystupovalo z té otročiny k Bohu. Bůh vyslyšel jejich sténání, Bůh se rozpomněl na svou smlouvu s Abrahamem, Izákem a Jakobem. Bůh na syny Izraele pohleděl, Bůh se k ním přidal. Takže pořád Bůh, protože bez něj by v životě nemohli z Egypta vyjít. To je jeho plán. To nebyl jejich vlastní plán. To je Boží plán. Proto ta kniha Vyjítí z čeho? Z Egypta. Izrael vyšel a Egypt v té době byl absolutní světová velmoc té doby. Absolutní. Ekonomicky, vojensky, ve všech směrech. A nebylo možné jenom tak si říct, nás je milion a my tady, protože to byla silná jako pracovní síla pro ten Egypt. To Bible říká, upěli z té otročiny k Bohu, nevím, jak dlouho pracovali, 16 hodin denně, 18 hodin denně, pak se najedli, šli spát a znovu se to opakovalo. A milion lidí takhle, když pracuje, to je obrovská jako ekonomická síla. To si Egypt nemohl jenom tak nechat jako odejmout. A taky nebylo možné jako z toho nějakým způsobem vyjít ven. A oni je nechtěli propustit. Proč by je propouštěli? Když na ně pracují dnem i nocí, ne? Pořád na ně někdo pracuje. Ale Bůh sám viděl jejich trápení. A tak sám připravil to, čeho by Izraelci nebyli nikdy schopni. Připravil jejich odchod. On to připravil. Jestliže Bůh něco připraví, to se naplní. Tak jako tak. To se nikdy ve věčnosti neexistovala doba, kdyby se nenaplnilo to, co si Bůh přeje. Nejenom v historii. V celé věčnosti neexistuje nic, kdyby se nenaplnilo to, co si Bůh přeje. Pro nás je útěcha, že Bůh si nepřeje nic zlého pro nás. Takže Bůh je vyvedl. A čím je ale vyvedl? Procesem 10 kroků. Byl tam proces 10 kroků. Nevzali takhle, jako vytržení. Ne? My o tom takhle někdy přemýšlíme. Vytržení. Bůh vytrhne svou církev naraz, najednou. To může být, ale to nevím jak, já to nevím. Ale tady to nebylo takhle. To byl proces 10 kroků. A tímhle procesem Bůh tak pokořil ten Egypt, tak tu mocnost, tu sílu úplně tak zdeptal, tak je pokořil, že museli souhlasit s odchodem Izraelců z Egypta.
Ale když už Izraelci odešli, tak si to ještě rozmysleli Egypťani. Už jako zdecimovaný Egypťani, Egypt, si to rozmyslel a chtěli je silou odvléct zpátky. Ale stálo je to jejich vlastní životy nakonec. To, že si to rozmysleli a chtěli je silou jako odvést zpátky, ještě mohli žít. Sice už ten život neměl tu úroveň, ale mohli žít. Ale protože si to rozmysleli a chtěli zase toho, kdo patří Bohu, odvléct zpátky do toho otroctví, tak Bůh je zlikvidoval a jejich život skončil, když je přikryly vlny Rudého moře. No a teď někdo zase bude říkat, a žádný vlny Rudého moře nepřikryly, protože jak by tam Izraelci mohli procházet bla, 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 pořád bla, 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 ale Bohu se nikdo nebude vysmívat. Před Bohem každý zmlkne nakonec. Protože tak to prostě bylo. A Bůh to říká. A nakonec se to stálo jejich vlastní životy. A Pán zatvrdil srdce faraona, říká Exodus 14. kapitola, krále egyptského, a ten Izraelce pronásledoval. Ale Izraelci navzdory všemu vyšli. Takže oni už vyšli a on zatvrdil jeho, ale proč zatvrdil jeho srdce? O čem jsme mluvili tam na začátku? Zatvrdil srdce faraona. Protože patřil ďáblovi. Samozřejmě arrogantní, zkažený, pyšnej, zlej. Tohle srdce zatvrdil. Dokonce ho zatvrdil tak, že se přestalo úplně bát. On se bál už předtím, je to tak? Zemřel mu prvorozený syn taky. Ale asi ho ani nemiloval tolik, aby si to trochu promyslel, jakože to nepotřebuje. Rozumíš, to je taky taková ta láska, jako někdy, jako lidí tady v tomhle světě. My tak milujeme svoje děti, že jsme nakonec schopni je nechat ďáblovi na pospas a nechat je odejít do hořícího jezera. Je to opravdu láska od božího pohledu? To láska není. To není láska. Sice to vypadá hezky, že jim dáváme svobodu, jako, ano. Že necháme dělat to, co sami chtějí, ale ve skutečnosti... Můžeme sami sebe utěšovat, jak jsme, ne, jak jsme pro ně práce. Já jsem tak dřel, chodil jsem do té práce, nebo to. To ale nejsou věci, které potřebuje jejich věčný duch. A na tohle člověk úplně zapomíná, protože otupí, chce otupět. A potom teda jako ještě jako někdy přijde takhle jako před Boha, přijde do nějakého toho jako sboru a tam si to jako splní a jdou. Já nevím, to nebude asi moc dobrý před Pánem, si myslím. To nebude dobrý. Služebníků zlý a líný zmysmy z očí, nebo rozumíš, jako a ještě jako půjde člověk do věčnosti s tím vědomím, že neudělal nic pro svoje děti, aby byli jako spasení. On sám bude, rozumíš, on sám bude spasen, projde přes oheň, o všechno přijde, on sám bude spasen a o všechno, o co neměl přijít. O to přijde. A nemluvíme o materiálních věcech, je to tak? A bude mu to jedno, nebo já myslím, že ne, že to nějak bude vnímat prostě a to není přece nutný a nemělo by to tak být. Takže on zatvrdil srdce toho zlýho, prokletýho, který, když Mojžíš řekl, že vyvede Izrael, co řekl? Pána neznám a Izrael nepropustím. Jinými slovy, co řekl? Bůh mě nezajímá, já jsem Bůh. Takže tak, jak to může skončit? Všechno absolutní destrukcí. Takže tolik k těm problémům, který nás jako provází, jakože přes ně už nemůžeme nic jako vidět. Já to vidím tak, že jejich problémy nebyly menší než naše. Ale Bible říká, oni upěli sami k sobě a v sobě k Bohu, upěli k Bohu. A Bůh je viděl a Bůh to působil. My to nemůžeme, my sami nemůžeme nic. Ale máme upět k Bohu, on nás vyvede z těch věcí ven. Ta cesta vždycky musí začínat a končit Bohu. To nejde jinak. Ten plán začínal u Boha, končil u něj. Vždycky je to tak. Všechno začíná a končí v Bohu. Dokonce Bible říká, že syn sám se nakonec podřídí otci. A tak bude Bůh všechno. Syn sám se podřídí. Navěky se podřídí sám, to je jeho charakter. A tak bude Bůh všechno ve všem. Všechno začíná, běží a končí v Bohu. A my tu šanci máme a je to důležitý na to přistoupit. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi. To je Jan 1.12 a já bych se chtěl teď zaměřit na ten výraz boží děti. Moje otázka je, když se řekne boží děti, tak mnohým lidem se může vybavit jedna nechvalně proslulá fanatická náboženská sekta,
která se pouze na tomto slovním spojení přiživila, ale ve skutečnosti to s božími dětmi nemělo nic společného a s Bohem už vůbec ne. A tak se chci zeptat na to, co znamená stát se božími dětmi, a mám na mysli to tím způsobem, o kterém hovoří Bible. Takže otázka jako je, čí děti to byly, rozumíš? Jako boží děti, ale čí děti to byly? Jakým způsobem teda vlastně jako fungovali, jak skončili? To nevypadá, že by Bůh byl jejich otec. Ne? Já jsem myslel, jako protože většina lidí, jako když jsem se bavil s nějakýma lidma, tak řeknu boží děti, tak ona jim prostě automaticky naskočí název té sekty a to nebylo nic dobrýho. Já jsem kdysi... Ty jsi členem sboru Logos, ne? Váš sbor se nazývá Logos. Ano. A já jsem taky byl kdysi členem sboru Logos. A jednou za mnou přišel jeden jako člověk a povídá, vy se jmenujete Logos a měli byste se přejmenovat, protože taky jedna jako homosexuální církev v Praze se taky jmenuje Logos. A neměli by nás jako s nimi spojovat. Ale kdo jako ukradl to slovo Logos? My anebo ty homosexuálové ukradli slovo Logos? Podle Bible homosexuálové by si neměli zakládat svoji církev. To neznamená, že homosexuálové neexistují. Samozřejmě, že homosexuálové existují a vždycky existovali, ale není to žádný požehnání podle Bible. Měli by si homosexuálové uvědomovat, že by s tím měli bojovat. Asi stejně jako narkoman by si měl uvědomovat, že má bojovat s narkománií, nebo alkoholik, že má bojovat s alkoholismem. A ve společnosti se vyžaduje, aby jako alkoholici bojovali s alkoholismem a narkomani s narkománií, ale už se teď nevyžaduje, aby homosexuál bojoval se svojí homosexualitou. Prostě spíš je to jako jeho čest a mělo by se to jako propagovat. No před tímto světem je to v pořádku. Dřív se to vyžadovalo, aby se to léčilo. Minimálně s tím člověk má bojovat a má to řešit jako svůj problém před Bohem a být toho zbaven. Ale proč o tom mluvím? Protože se nějaká sekta nazývala božími dětmi. Už bychom se my neměli nazývat božími dětmi, když jsme božími dětmi. Jestliže někdo vezme něco, co je jako biblické, co je správné, co je boží, překroutí to a používá to prostě nějakým jako zpronevěřilým špatným způsobem, už bychom se toho měli vzdát a už bychom se tak neměli nazývat. Už nejsme boží děti, protože někdo to vzal, ukradl a zpronevěřil se tomu a všechno pošpinil. My jsme boží děti. Stejně jako váš sbor má právo se nazývat sborem Logos, protože Logos je to slovo boží, které bylo u Boha a které se stalo tělem a přebývalo mezi námi. A jestliže někdo tohle slovo vezme, používá ho nějakým způsobem, proč my bychom se měli vzdávat nároku na to slovo? A proč bychom se měli vzdávat identity božích dětí, jenom protože někdo se tomu zpronevěřil? Proto je třeba spíš to vysvětlovat. A jestliže někdo to v skutečnosti nechce vysvětlit, ale chce jenom kritizovat, tak to taky jsem schopný poznat a přestanu mu to vysvětlovat a budu si dál prostě vědom toho, že jsem boží dítě a že to nezáleží na tom, jestli někdo s tím souhlasí nebo nesouhlasí a jestli to někdo pokřivil nebo nepokřivil. Proto si myslím, že to jsou jako důležité věci. Já jsem tenkrát mohl říct, dobře, tak my se přejmenujeme, protože jsem byl tenkrát jako třeba pastorem toho sboru, mohl jsem říct, no tak my se, já to nevěděl, to musíme rychle se přejmenovat, protože aby nás s nimi nespojovali. A s kým je spojován jako jméno Ježíše po celou historii takzvané katolické církve? Se samými vraždami, se samými procesy a Ježíš už teď kvůli tomu spanikaří a přejmenuje se, ne? Už to není ten Ježíš Kristus, on se přejmenuje, protože katolická církev pošpinila jeho jméno. Už teda se nebude jako vydávat jako za božího syna a už se radši nebude nikdy prezentovat nikde na věčnost. Co to je jako za myšlení? My jsme boží děti, protože jsme boží děti. My neděláme nic špatného tím, že jsme boží děti. My věříme, že Bůh je náš otec, to je naše víra a také Bůh náš otec je.
Protože naše víra je skutečná, je živá a ta naděje, kterou nám Bůh dává, neklame. Ta není jako naděje tohle světa. Takže jestliže to někdo vezme, to pokřiví, to zničí, to pošpiní, to je jeho problém. Zrovna tak jsme se tenkrát nepřejmenovali a nejmenujeme se jinak, nebo váš sbor se nejmenuje jinak, ale jmenuje se dál Logos. A jestli tam je nějaká jako sbor, nějaký sbor homosexuálů, ať si dělají, co je jejich jako plán. To není naše věc. A co tedy znamená stát se božími dětmi v tom biblickém slova smyslu? To je jako by ta otázka... To je to pokračování. To pokračování. Bible říká, proto pořád se máme vracet k ní. Jakmile ji vyhodíme a začneme jako filozofovat, začneme si všechno jako přetvářet a utvářet a všechno jako předělávat, jsme někde jinde. Ti, kdo uvěřili v Ježíše Krista, mají právo se nazývat božími dětmi. Mají právo. Máme právo, tak to máme používat to právo. Nazývat se božími dětmi, protože boží děti jsou boží děti a boží jako otec k ním tak přistupuje. Proto máme používat svá práva v tomto světě, i když nám kdokoliv říká, vy nejste boží děti, nebo vy jste blázni, anebo vás nenávidím za to, že jste boží děti, jak vás likvidují. V konečném důsledku to vždycky tak je. Že ďábel nenávidí boží děti, chce je zlikvidovat. Vždycky se to nakonec ukázalo. Máme právo nazývat se božími dětmi, protože Ježíš je syn boží. A my věříme v něj a tak jsme v něm a Bůh Otec se na nás dívá a vidí v nás svého syna. Vidí, že jsme jeho děti. Když se Bůh dívá, on to vidí. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi. No a kde máte tu moc? Vy to jenom tak povídáte. My máme moc, tak se nazýváme božími dětmi. Tu moc máme, ta moc se zjeví, ta moc se zjevuje už teď, ale nevidí ty, kdo to odmítají. Ale my máme moc stát se božími dětmi a nenarodili jsme se jen jako se rodili. Taky jsme se narodili, proto tam říká Bible jen jako se rodí. Ne, že jsme se nenarodili jako se rodí lidé. Narodili jsme se jako se rodí lidé, ale ne jen jako se rodí lidé, je tam jen. Jako děti pozemských otců. Ale narodili se z Boha. My jsme se narodili z Boha, náš duch se narodil z Boha. Ne jen jako se rodí děti pozemských rodičů, tak jsme se narodili taky. Ale plus, narodili jsme se z Boha, náš duch se narodil z Boha, znovu zrodil se, a slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. To je naše víra. My se jako, třeba to vypadá, že se pořád potřebujeme před někým obhajovat, to je naše víra, protože si sami myslíme, že jsme blázni, tak potřebujeme pořád mluvit o tom, že to je naše víra. My mluvíme o naší víře, protože to je naše víra a ta víra, kterou my máme, to je zároveň řešení, boží řešení pro lidi, kteří můžou a mají uvěřit. Proto o tom mluvíme. Ne sami pro sebe, ale protože mluvíme pořád ještě slova boží v tomhle světě, který slova boží základně ve větším počtu, ve větším procentu odmítá. Takže naše víra nepochází z tohoto světa, tak jako Ježíš nepřišel z tohoto světa, dokonce nepřišel z tohoto vesmíru. Ten vesmír už tu byl a Ježíš nepřišel z tohoto vesmíru, ale přišel z místa bez počátku a bez konce. Slovo u Boha bylo s Bohem, bylo Bůh a přišlo do tohoto vesmíru a do tohoto světa, který je součástí tohoto vesmíru. Od Boha a ten Bůh je náš Otec. My to víme, skrze Ježíše víme všechny věci, které potřebujeme vědět pro naši jako spasení a věčnost. Tím, že jsme přijali Boha do našeho života, přijali jsme také boží identitu. Naše identita se tedy změní na to boží dítě a stáváme se členy velké boží rodiny, která má sourozence v Kristu po celém světě. A když překlad Bible Slovo na cestu, tak tam se píše, že se nám otevřel přístup do boží rodiny. Jan 1. kapitola, 12. verš, z toho překladu Slovo na cestu, tady je psáno: těm však, kteří ho přece přijali a uvěřili v něho, otevřel přístup do boží rodiny. Jsme tedy boží dcery a boží synové, patříme Bohu, patříme do té samé stejné boží rodiny
A Efeským 2. kapitola 19. verš píše: nejste již tedy cizinci a přistěhovalci, máte právo božího lidu a patříte k boží rodině. Moje otázka zní, jestli potřebuje každý křesťan mít svoji boží rodinu, tedy svůj sbor a ty společenství věřících kolem něho, anebo lze věřit jen soukromí a individuálně. Co říká třeba o církvi taky Bible ještě jiným způsobem. Protože Bible nemluví jenom jedním způsobem vždycky. Jedním z úhlu pohledu je třeba biblická pasáž, ve které je napsáno, že základem církve jsou apoštolové, proroci. Ne? Konkrétně jako tito lidé, tam bylo konkrétně jako o těch lidech, jako apoštolové a proroci, jako základem, jako základní sloupy církve. A když se díváme na apoštoly a na proroky, oni nebyli vždy jen a pouze na jednom místě. Konkrétně zrovna ti, kdo byli základem církve, jako proroci a apoštolové, ve většině i podle toho charakteru, jako toho, jak Bible o nich vypovídá, oni nebyli vždy jenom na jednom místě. Když poukážeme na apoštola Pavla, apoštol Pavel zakládal sbory, ale nebyl v nich potom až do konce života. Šel a zakládal sbory. Tak on ty církve budoval. On nebudoval. A nebyl potom jako v tom jednom sboru, který založil až do konce života, protože by nezaložil žádný další jiný. A šel a zakládal další. A ten pojem boží rodina, to je jako široký pojem. Boží rodina. Do toho pojmu se vejdou jako všichni ti, kdo věřili v Krista už 2000 let před námi. Všichni ti, kdo v něj věří teď, kdo mu patří po celém světě. A taky všichni ti, kdo v něj budou věřit jako do jeho druhého příchodu. To je pojem jako boží rodina a to je to, co někdy nazýváme slovem církev. Takže když se díváme na Bibli, je potřeba vždycky vidět ji trochu víc jako komplexně. Aby člověk měl jako nějaký širší pohled. Když je to možné, je důležité mít svoje konkrétní místo. Když je to možné, tak je důležité mít svoje konkrétní místo a spolu podílet se na vytváření vztahu v tom konkrétním místě. Vztahu mezi lidma. Ale někdy já nevidím tam žádný vztahy mezi lidma, rozumíš? A ty lidi jsou tam a trvají na tom, že tam prostě musí být. Ale nevidím tam žádný vztahy. Jenže to je to podstatné. Spolu vytvářet tam vztahy mezi sebou, protože o tom je jako církev. Takže tam by člověk měl mít to svoje místo a spolu vytvářet tam ty vztahy. Nejenom mít to svoje místo a nevytvářet tam nic. A tak se jako nějak jako sejít a potom zase jako něco udělat a dál. To je potom otázka, jestli to je nutné. Aby člověk pořád jako byl svobodný a přemýšlel. A někdy to může být na celý život. Jsme na jednom místě, jsme tam s lidmi, který máme rádi, vytváříme tam spolu vztahy a jsme na jednom místě. A někdy to může být celý život. Ale někdy jsou v životě člověka jako různá období, kdy to nejde. Nejde to. Z nějakých důvodů to nejde prostě. Ty důvody taky můžou být různý. Prostě to nejde. Jak to, že to nejde? Dělej, pojď sem. Musíš tady být, jako, rozumíš, jako. A někdo jako to vyžaduje tak a skrze kázání si vyřizuje účty s lidma, jako, aby mu neutekli, aby jako zaváže si je nějakým jako strachem nebo něčím prostě, nebo aby se cítili špatně. A to je co jako? To už hraničí s manipulací. Přesně tak. A proč to jako je? Proto někdy to nejde, aby třeba člověk byl na jednom místě. Nejde. Někdy to jde, někdy to nejde. O tom jenom mluvím. Jsou někdy taky různý období, kdy to nejde. A pak to zase jde. Být na jednom místě. Ale potom člověk v to období, apoštol Pavel byl taky někdy 2 roky zavřený. A dokonce někdy Bible říká, že přednášel v přednáškové síni filozofa Tyranose. To trvalo taky asi 2 roky. A to nebylo sbor, to nebylo kázání. Apoštol Pavel tam byl, nemohl někam odejít jinam, tak si pronajal místnost a tam přednášel o Ježíši. Ale nedá se říct, že to byl sbor, nebo jak to, že nebyl ve sboru, jak to, že tam nešel do sboru. Protože věděl, co tam má dělat, tak to dělal a nemohl nějakým způsobem třeba opustit to místo.
Takže jednal tak, jak jednal, aby skrze to pořád pokračovalo boží dílo tím nejlepším možným způsobem. Ale jsou období v životě lidí, kdy to nejde na tom jednom konkrétním místě být a potřebuje ale člověk mít svoji individuální víru. Tu potřebuje mít vždycky a někdy ji potřebuje mít i, když nemá konkrétní místo. Tak potřebuje mít tu individuální víru. Já někdy jsem slyšel různý kazatele taky, já třeba neříkám, že jsem nějaký znalec všech kazatelů, nejsem znalec kazatelů, ale někdy jsem taky slyšel, nebo někdy jsem se byl schopný třeba někam podívat, vidět něco, slyšet něco, dát si věci dohromady. A slyšel jsem různý kazatele a někteří kážou ve smyslu, že nepotřebuješ nikoho a jenom sám věříš, a to i když máš možnost někam patřit. A to si myslím, že není správný způsob kázání. Že to je jako extrémní způsob kázání a to extrémní není správný. V tomhle slova smyslu. Někdy je extrémní správný, ale ne v tomhle slova smyslu. Že i když máš možnost někam patřit, někdo by tě přijímal, jako, tak nepotřebuješ to a jenom ty sám si jako jdi. To není správný. Ale zase jsem slyšel kazatele a oni kážou jako něco ve smyslu, pokud nechodíš na shromáždění a vždycky z toho vychází jako do našeho, pokud nechodíš k nám, tak nemáš správnou víru, pokud nejsi u nás, tak nemáš... Někdy to ani neřeknou a všechno to z toho leze takhle. A někdy to i řeknou přímo, jako pokud nejsi u nás, tak jsi blbec. A to taky je jako špatný. To je taky jako, a to taky Bůh nebude jako skrze to dělat boží věci, které mají trvalou hodnotu. Možná to nějakou chvíli poběží, až na to nějakou chvíli půjde. Ale nebude to mít trvalou hodnotu. Pokud jako neděláš něco, co my považujeme za víru. Ale člověk potřebuje vždycky za všech okolností dělat to, co Bůh považuje za víru. Apoštol Pavel několikrát řekl, já jsem nebyl nikdy povolaný člověkem. Já jsem byl povolaný Bohem. Protože to vím, proto dokážu pokračovat v tom, co dělám, i když mě odmítají jako lidé. Ostatní apoštolové to brali, že oni byli povolaní jako Ježíšem. Jako člověk skrze člověka. Jako Ježíš je povolal a všichni ostatní to viděli, ne? Takže OK, on nás povolal, my to všichni víme, tak nás povolal společně, tak to respektujeme. Apoštol Pavel nebyl povolaný takhle. Nikdo tam nebyl u toho. Ale on věděl, že ho povolal Bůh. Proto i když ostatní říkali, ty nejsi apoštol, on věděl, že on je apoštol. On věděl, co má dělat. A věděl, co má dělat a dělal to. A my nevíme, co prožíval, to nebylo asi nic hezkýho. Já jsem nedávno byl v Turecku na kousek od místa, kde se apoštol Pavel narodil v Tarsu a představoval jsem si ty vzdálenosti, které on musel prostě pořád neustále absolvovat. V té době, kdy nebyla žádná infrastruktura, nic. To muselo být strašně těžký všechno. Strašně těžký všechno. Jenom to nějak absolvovat, do toho ty problémy neustálí, jako s hladem, zimou, tady mě chtějí kamenovat, táhle mě chtějí jako být holí, tohle prožívám, tam to prožívám. Ty vzdálenosti jsou obrovský, několik tisíce kilometrů. Teď se někdy vracel zpátky, ale on věděl, kdo je. A to si myslím, že je základ. To vždycky potřebujeme vědět. Je mnoho služebníků, kteří strávili třeba několik desetiletí ve vězení. Oni měli vždycky svou víru a nemohli tam kolabovat, že teď nemám jako tady kolem sebe nikoho, kam bych jako asi museli pokračovat dál a Bůh jejich víru potvrdil, Bůh jejich víru přijal, oni zemřeli, budou při vzkříšení vzati do života v boží slávě, do věčného života. Takže obojí, jako tyhle typy kázání jsou obojí jako divný. Nepotřebuji nikoho a nic a potřebuji být tady ukotvený na věky věku. Obojí je divný. Musí člověk, jestli má svou víru, vědět taky, co je jako teď jeho etapa životní, co je jeho úkol a ty věci všechny potřebuje dát dohromady. A Ježíš řekl důležitou věc. Protože co mu říkali? Ty si tady jako povídáš s těma alkoholikama, s těma děvkama, ne? A chceš říkat, že jsi jako nějaký učitel, jako Izraele? A nebo ten Jan Křtitel, ten tam zase na poušti běhal jako blbec v tom velbloudním plášti, jet ty kobylky, ne? Ten naopak byl úplně jako cáklej na makovici zase druhým způsobem. A Ježíš jim řekl, vy vyčítáte pořád někomu něco. Ale moudrost je ospravedlněna. Tady ekumenická říká u všech svých dětí. A jiný překlad říká svými skutky. To je to, co Ježíš řekl.
Že, tak jak to má být? Tak nebo tak? A Ježíš řekl, jako jestli seš normální a máš nějakou základní elementární jako víru a moudrost, tak svými skutky budeš ospravedlněn. Kdo nesouhlasí, vždycky si něco najde, že jo? Přesně tak. No. Takže ta moudrost je ospravedlněna svými skutkami. A Ježíš řekl u všech svých dětí. A to je důležitý znát. Aby člověk... A hlavně tu sebekontrolu potřebuje člověk mít sám. To, že to jako někomu řekne, aby si jako něco jako řekl, to je jedna věc, ale tu jistotu musí člověk získat sám. A je dobrý mít svoje místo, svoje zázemí, ale někdy to nejde. To je to, co říkám. To je to, co jako je moje odpověď na to. Kdo uvěří v Božího syna, ten dostal možnost narodit se z Boha. A to znamená, že už nejsme pouze děti pozemských otců, ale že jsme získali identitu božích dětí, které mají Otce v nebesích a naše narození pochází z Boha. Každý z nás máme stále ještě naději v Ježíši Kristu, který k nám přišel s nabídkou smíření s Bohem. Přeji vám, aby mnoho z vás, kterým již byla doručena ta pozvánka do boží rodiny, například i skrze náš podcast, tak přeji vám, abyste neváhali a abyste tuto pozvánku využili a bez obav přijali Božího syna do svého života. A tak jste i vy získali toto úžasné privilegium říkat Bohu Otče a patřit do jedné velké boží rodiny. Budeme rádi, když se opět uvidíme při dalším díle našeho podcastu. Bůh vám žehnej. Boží pokoj vám a budeme se těšit zase na shledání s vámi.